Rudy, blahopřání k vítězství prvnímu na turnaji. Já teďka půjdu trošku časově před zápas. Jak jste se na to utkání těšili z přípravy takovýhle soupeř? Tak těšili jsme se moc, když jsem přijela UFA, že jo, takovejhle známý tým ruský a velmi kvalitní, takže těšili jsme se, ale pošli jsme do toho s respektem, že jsme na ledě teprve 14 dní a není to rozhodně ideální. Ale myslím si, že se nám to povedlo a diváci můžou být spokojení. Taky jsem měl pocit, že se dařilo hned od začátku hrát poměrně kombinačně. Na ledě jste si rozuměli, ty říkáš, nebylo to ideální, ale mně přišlo, že právě na první zápas v sezóně z přípravy z toho musíte mít dobrý pocit. Tak možná tím, že to byl ten první, že fakt tam byla obrovská chuť do všech hráčů. Ale jak říkám, třeba ten let je fakt těžký, ještě to není ideální a myslím si, že nám to vzalo dost sil, protože pak je tam obrovský horko, ať se to možná nezdá, ale zvládli jsme to, takže dobře. Nastoupili jste ve čtyřech útočných formacích, už to jsou trojky, které si nějakou dobu sedají na tréninku? Jo, tak víceméně hrajeme takhle od začátku těch 14 dní, takhle trénujeme, ale je to příprava, může se to měnit, do ligy ještě času dost. Čím vás UFA překvapila, nebo co jste si řekli po první třetině, jaký ten tým je, jak na vás působil? Tak my jsme si řekli na začátku, že nechceme hrát u nás ve třetině a dávat tu jednoduše ven, ať oni furt musí chodit do nás a je, ať to stojí víc sil. A to se nám do začátku povedlo, když možná z začátku měli navíc, ale my jsme zase z toho měli nějaký protiútok docela dobrý. Ale jak říkám, kvalitní utkání a oni taky trénují teď ve velkém tempu, takže myslím si, že taky to mají v nohách docela, ale přesto si myslím, že to mělo úroveň. Ty už v této sezóně máš být jedním z tahounů celého týmu. První zápas, trefil ses do černého. Konec konců, ty jsi měl ty starty vždycky dobrý. Jo, říkal jsem, nebudu na tom nic změnit, takže povedlo se to a těším se na další zápas. Dá se říct, že tím, že jste porazili UFU v prvním utkání, tak kredit týmu stoupá? Pomýšlení na celkové vítězství na turnaji? No, tak my samozřejmě chceme vyhrát každý zápas. Jestli se nám to podaří, tak budeme první, no. Tak se vám to podaří, díky a běžte takhle dál. Díky.